Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Podpalubí, no jo. Katakomby, to mě zamávej do kamery. Hele, tady je zrovna nějaká jama. Počkej, tady mají ten německý světlý všechno akorát. A jama tam je světlá, ty vole. Brano, vydá se, no. Tady je vlastně ten nejnižší bod prostě z celého kaťáku, jo. Oni to udělali úplně... Já ti to vysvětlím, protože tady je to odpad je blíž, než oni světlí odpady sem. Takže tady se všechno přečerpává. Jasný. Všechno se přečerpává do trubky a asi týmhle to letí, nebo kuma to letí ven, no. Nevím. Ne, tady asi. Ne, Moment. Tady to jede. Jo. To je ten políš, víš, asi vede tak, a nahoře a se dočerpají. Jo. Ty vole, ale jako... To by přece šlo, to by vycházelo, ne, vole? No, jako dva lidi říkají, že jo. Já právě na to čumím a furt to nechápu, protože... Víš, vole, proč to není propojený napřímo? Je to jako trošku níž No, protože do toho je svedený i jako voda ze střechy, rýmu. Takže když pak jako hrozně prší, tak ono se to jako stoupalo prostě úplně No si, tady přiteče do toho a se jde ta druhá kalovka ti to valí, no. Já právě na to čumím a taky nechápu, proč to není napojené napřímo. No, je to o kousíček vejš. Víš co, tady odsud to není tak dobře poznat. Je to o kousíček vejš, bych řekl. Tam asi se tam sekalo, víš. A to původně to bylo propojené, ne? Původně tady bylo mega čerpadlo. Jo, no, je to vejš, je to odsud je to vidět, je to vejš. Ano, ten odtok je vejš. To sekat by nemělo smysl, to je asi ta kalovka lepší řešení, no. Teda kalovka, ta přečerpávačka. Jako já myslím, kdyby Takže, a s čím vy máte průser? No, Směrem ven? Nám se tady vždycky, tady bylo takový téčko, včera jsem to nechal předělat prostě ještě na tam se vždycky sekalo. No, doufám, že je tam těsnění vevnitř, ale ten okroužek, to bude perfektně rozdělat. Posledně, když jsem rozdělával takovéhle průměr, tak jsem to musel vyřezat. To je očereška. To je očereška. To nic neznamená, jestli to... A je to na sucho teda tam dali. No, to je, teď jsem to chtěl říct, jestli to nenamazali. bez gumy. My jsme to dali... Je to bez těsnění nebo s těsněním? Já nevím, já jsem to už jsem... Počkej, ty chceš teda prohlídnout co? A tady má jako tady otvor taky v té... Mužka jenom zlatá. Ne, to není na sucho, vole, to je tam narvaný. Pičo, no, tak to pěkně děkuju, vole, tak to si zvědavej, kdo to bude teda rozdělávat, vole. To nějak sundáme. A nebo můžete tady jako... Tome, posledně, když jsem rozdělával takový průměr, tak jsem to normálně takhle musel rozřezat a vysekat ven. A domácí tam dával, no, to nejde vytáhnout, to bys musel mít jedině nějaké stahovák, já ho teda nemám. Nám to vždycky sedící vole zašlápnou nohou na stavbě, piče, my tam můžeme stát ven, ale... Jo, já jsem říkal, vůbec tam ten okroužek nedávajte, protože je to zbytečný, když to stejně vyteče, když to v tom bude stát a já to budu potřebovat otevřít, tak to stejně vyteče, je to jedno, stejně to vyteče na zem, že jo, od toho je tady to čerpadlo. A proč Nikolo to? Co ty chceš naprohlídnout? No já bych chtěl proto, co je tady dál po těch trubkách, jako. No ale tohle teče se přece takhle ven do toho, do Jimky. Do Jimky, no jasně. Tak jestli to doteče sem, nebo takhle, co se vám ucpává? Tady bylo takový téčko, tady jak je ten jakoby čistící kus, jo, No. nebo tady tohle, tak tady bylo téčko, kde se to sekalo. To nám říkali, že je to tady, ale my nevíme, jestli ještě někde dál, třeba to není někde ještě nějaká chyba, že by to bylo něco propadlý, nebo jo, my chceme vědět jako řešení. Takže tady mám strčit kameru a jet směrem tam. A jet směrem tam, prostě. Když je to celý v provozu, když jede hospoda, všechno. Víš, co tam uvidím? No hovno. No? A nebo takhle, nebo se domluvíme na někdy jindy, třeba, že to, já Ne, tak to pondělí ráno, jo, prostě kdy tady není provoz. Ale i taky hospodu, že zastavím na půl hodiny, že jo, to je jedno. Ne, to nebude zase, víš co, to jako, hele, já to vemu, donesu kameru, zkusíme to tady, kameru nechám nahoře, stáhnu si to dolů, ten prut a uvidíme. Buď to bude v pohodě, bude to všechno odtečený, anebo tam prostě narazíme, že se tam někde drží voda, to už je jedno. Jo, OK, takže odsud nic, tady je to v pohodě. Jo, já jsem právě myslel, že jsi... To je nějaká 160. 160, jo, ale to když podebereš, tak to půjde. Jo, to víš, jo, ale jak podebraná pata to půjde. Ale takovým teda, ty se to mazali, ne, vole? Na sucho, ty jsi to neslyšel? Tohle je jediný nebo... Podebereš, vole, to je narvaný, Tak on to jako narval jako na sucho. Tak to je piče, to je piče. ale to je narvaný úplně, vole, natvrdo. Už jsem se tam dostal, ale jo, tak možná jo. Vidím světýlko na konci zátky. Píčo.
Toto miluju, vole. Zvlášť, když to má takhle někdo na baráku, vole, na čistícím kusu. To je nejlepší dávat prostě bez gumy, víš, to a... Jasný, protože to je tam úplně k ničemu, vole. Mě spíš zaráží toho, proč je to zredukovaně tu stovku zase, vole, to je jako zbytečně si průtok, vole, všechno. Já vím, že tam bylo. To zbržďuje jako prase, jo, úplně neuvěřitelným způsobem tady tohleto, to je hrozný. Tady roura vede rovně, z toho je udělaná v podstatě etážka a za ňou je hned 90 stupňový koleno, vole. Jako hrozný. No, tak to je jenom etážka 45, Jo, to vidíš tady. Ty vole, někoho to musí propojit, vole. Pokud to by mám odpadlo tolik starostí, vole, ze všeho. No hlavně s tou mašinou, že jo, protože to musíš neustále servisovat. No jasně, tak teďka tam právě Peplo čerpalo, že tak dávali nový, vole, přesně. Teď jsme nás spálili, druhý se nám seká, prostě tady to je jenom záchrana, prostě. No, když to přeteče se, tak to vápne to druhý, je to jasný. Ale to je prostě brouska na vlhčené vláta, tak nahoře. Jo, vlhčáky, to je super, to je můj denní chleba, to já znám moc dobře. Já už jsem tady fakt jako Kurva, celý se to otáčí a tady ta píča nende. Hlavně, že máte všechno ostatní namazaný. Jo, přesně, vole. Všechno ostatně namazaný a tady tohle to ne, vole. Kde? Mám tam vydat tebou nějak? Víš co? Problém je, že... Nemáš jak zabrat. Ne, to já si udělám sám, já beru víc na hodinu, jak ty, vole. Dobře, konec randíček. Jo, ale bude to, tak to je ten cít nějak bude. A jestli já tak chápu, tam bylo, místo toho kolena bylo téčko. Jo. Jasný, to se sekalo to, no. Teďka už natáhnu, no. To bylo takovýhle kus, Já to vidím, no. Ty vole, to se celý otáčí, celý je to kompletně tady, vole, to mídlo z toho leze, ale tady prase to tam narve. Neříkali jste náhodou, že sem pojedu já? Ne, to jsem ještě... Jo! Kokotí, vole. No má je to asi vždycky vydá na 100 zvuk. Ne, to je úplně na sucho, to mídlo nevidělo, vole. Ne, to mídlo nevidělo. Myslíte, že je možný, když to zpátky, že by to tlačilo? Tome, přihraj mě tu kameru. Cože? Když to tam potom dám zpátky, myslíte, že to tlak vody vyrve, ne? Nebo... Ne, protože v tu ranu, když se to tady ucpe a tady bude natečena, což by nemělo, protože vlastně to je jenom čistící kus. Když tady vznikne problém, tak to nastoupí tady v té přečerpávačce a mělo by to tady někde vytýst na zem. Takže to, že tady vypadne nějaká zátka, je úplně jedno, to je nepodstatné. Jo, takže já bych vytáhl gumičku, normálně bych to tam vložil takhle na sucho a neřešil to. Ušetří se tím spousta problémů. Tak, kucí, dovnitř. Hej, jdi do baráku. Se to vynul, jak vyjmenujeme náhodou. Jo, to musím udělat, jak tam zasunu. Jak zasuneš, nuluju. Tak, nulu a nahrávání. Možná tam i něco uvidíme. Tak, chlapci, jedeme. Tady je malinko tuku, ale není to nic, prostě jenom je vidět, že to bylo usazený, jo, že to bylo plný. Tak jsem valí asi i to, víš, Z hospody, no jasně. no, z kuchyně. Počkej, že my čumíme teďka na vrch, nebo dolů. My čumíme to, co mě umožňuje tady vystředovat. Tady je na vrchu pás, vůbec netuším, co to je. To vypadá, jak kdyby to bylo někde... A jo, to odpadlo, tu zarostlý, jo, dívej. Jo, tak. To je tohle celý, to je 20 cm zarostlý, vole. Jo. Možná to je tukanec, no. A odpadl, víš, odpadl kus takhle, Jo. nebo jako jeli to krtkem, tak jenom ta trýska to brala, víš. Hele, mít pikote mašinu, tak vám řeknu, že vám to zářiští prachy vyfrezu. To bych tady tím, co mám, nedělal, ani náhodou. To je 160, to je velké průměr, no. No, je to velké průměr, ale jako vyfrezovat se dá. Ty vole, tam toho dostane. A nebo teda velkým tlakem. Je vidět, že jak to bylo ucpaný, ale spodek je průchodné dobře. Jo, ten vršek, až tak to zase nevadí. Hele, já uvidím, prostě nevidím, no. Ta hlava se nahne a nazdar. Ty vole, to je tady, vole. Tady už ta průchodnost je malá. No tak tady už je to tady, vole. 3 metry odsud a průchodnost je fakt blbá. Ty vole, kolik to máte vystředěvák 6 cm? 7. 8 nebo 10. 8. Tak myslím, že když tam je proleze, tak je tam jenom 8 cm. Víš co, hele, problém je, že je tam, člověče, to je tam spadený. Jo, tak. To je tam spadený, vidíš to? Jestli to To je můžeme normálně spát znovu spadený zase. kus, které to ucpává. Aha. To je fakt... Kdyby se tam poslal bez vystřižováku, no? Kdyby jsme, ta voda nebude vidět, že?
Já nevím, netuším, já tam můžu dát ještě menší vystředěvák, ale to vyzběhne kousek, podívej to, hele. Tohle to bude ruce prase. Aha, To je tkanec uvolněný, jo, ale ona není prdel tohleto odsud dostat ven, jako rozbít to, to fakt není sranda, jo, to i tím tlakem máš problém to vyřezat. A hlavně, když bych se do tohohle pustil, tak vám fakt neřeknu, jak dlouho to bude trvat, nemám absolutně ponětí. To potrubí je velký, ta mašina na to stačí, to je fakt, ale jako to, nemusí se to povést vyfrézovat, jako tím tlakem vytáhat úplně. Aha. Moment, co jsem to chtěl. Menší. Hele, menší vystředěvák je tady, to je takováhle kulička. Pokud tam nikdo nebude splachovat, tak je to v pohodě. Tady jste mu poslal kapolní kameru. To ta voda Ne, to tam naplaví. vždycky poteče nějaká voda. Ono občas se stane, že je vidět po cestě zpátky. To je ale fakt prostě. To je, no, to je fakt mega. No, teď bude koukat tu vole. No, to je víc jak půlka trubky. Já tam neprojedu dál, ale vystředěvák se o to zapřel. Takže já to tahám ven. Spodek vypadá dobře, to je jako to bez pochyby. Tam není co řešit. Pěkný. Pod tím ty hovna projedou a pak nazdar. No, tady je tam pustit kameru, trysku, cíleně na to dané místo a zkusit to prostě vyfrézovat. Reverzní trysko, hotovo. Na to vykryje. Víš, co to je? Jo, ale zkus. To turbo, co mám, k čemu říkají tryska zabíhá. Ano, přesně. Ale zkus ještě dál, jestli se ty vole. Ty vole. Ale to je Macek, ty vole. To je hustý. Já si ho měřím, vole. Tak to je pořádný kousek. Hele, takže 4 metry rovný, jo, zhruba asi, no ne, teď. 4,5, no. 4,5, 4,6. To je ale Macek. No ty prase. Teda. Pičo, vente. Tak ty vole. Přijde 2,12. Ty vole. Říkali, to nebude tady prdel. A tady je navrch šachta, Jo. tady je A šachta teďka nahoru. podle mě bude jedna tady jako z sklepa Kaťáků, spodu. Tam totiž svedou ještě nějaký ty kanálky, jo? Tak kdo ví? Kufr 2 metry, že? Si dívám správně, teď jsme na 6 skoro. Jo, to metry. A tam byl vlastně ještě lapole, jo? Takovou odchytávanou štuku. A to se jim tam jednou úplně urval kus nějaký. To je slepý, tam to potrubí. To vůbec... No to je plný, tam ani nic neteče. To je asi ten Tam je lapol. hovno a to je všechno. A to doslova, jo, jako tam je hovno a to je finito. Jo, no hezky teda. Ty pičo, ty zarostlý. Ale je to slepý nebo to není slepý? No ale tady ten lapol někde, ty víš, kde je byl? Vím, je to A tam je to přístupný, má to dekl? Má to deklo ještě, je to přesně, já se podívat. Ty vole, ale to je kus jako vole, to tam někde spadne vole. No, To to je- se může urvat kdykoliv, že? To je, no, jasný, může no. To je na plné průtok té mašiny. Dívej Niko, tak ještě ukaž. Dívej, tak my jsme teďka máme kolik, 6 metrů? Ty jsme v 6,3. Tak to jsme někde tady jako... 6,30. Mám jít s tebou nebo mám počkat tady? OK. Masakr, co fekálníci. Ten lapol je plnej, ale to je asi potřeba. Tak lapolem to bere, lapolem, víš co to je jak septik. No. V první komoře separuje šťůvka, spodem to počítá čistá voda. No, takhle by to mělo fungovat. Akorát teda chlapi, jako já se tou kamerou nestočím tady do té strany, jak natíká voda, nemám šanci. Možná, když by tam byla hadica jako s tryskou, která je létá, tak ta kamera by se svezla po ní. To, že bych vlastně ustál doprava, ale takhle nemám šanci, já nemám možnost. Dobrý den. Všecko nízký, no. Můžete se podívat stupně, stupně z nějaké strany, to vidět? Nebo na mě? Pardon, Jsou v 6 metrech 40 cm, nevím, kam vede tady tohleto potrubí, ale to je plný, tam to rovný, jo, to, co jde rovně. To, co jde doprava, tak je jasný, to je průchozí, tam a protíká voda. Jestli je to jenom nevyužívaná slepá větev, já netuším, je to tam plný tuku, tak podle mě ten lapol z tého spodu. že to je lapol, že to je jako příklad lapolu, Já myslím, že tam vzala ta nudivka. On to pan se vůbec nečistil, že jo? Že by tak ona tam mohla zůstat, jak to potrubí bylo uspaný, že jo? Protože potom ten odpad putuje tam a zpátky. Jo, to není problém, ale každopádně teda tam tím směrem jako napřímo, tak tam je to uspaný celý, to je vidět. To je, a to bude tvrdý, to je navrtávka, ale vůbec nevím, jak tohle je, jak to říct, to je
vědecko-historický objev. Takový potrubí jsem ještě neviděl, takhle zalezky. Ale dostává hra písmene. To jsou věci, které jako tady fakt jako nechci slyšet. Je to jasný, ale co... berte to tak, že to je průměr minimálně 160, 150, 160 a to potrubí je kompletně plný tuku. To znamená, že na metru délky tam může být klidně 30-40 kg tuku. Jo? Co jsme sledovali ten jeden tukanec, tak ten A ta voda, co teče, tak to je tady pod nás? Je to z pravé strany. Jo? Tak kamera má samonivelaci, takže vlastně ukazuje přesně směrem, kterým jedu. Takže je to z pravé strany. Tady je to průchozí a na vrchu je zase usazený tuk, ale co tam bylo, nevím. Já teď pojedu zpátky, abyste viděl, co jsme teda našli. Jo, nahoře je vidět vlastně vzdálenost od vstupu a pak tam vidíte na té kameře ten tuk vrchu. No. Jako ne všechno se povede samozřejmě odstranit, to jak je tvrdý a je to hodně tvrdý, tak to není sranda to odsud dostat. Jo, aha, tak je to jasný. Tady je to normálně vidět, jak je to rozpraskaný, takže to jsou kusy, které se uvolňují, padají dolů. Přesně tak. Dobrý je, že je to do 6 metrů, dala by se na to teoreticky tady použít i ruční fréza. Jo, vlastně nemusel by to být pikote stroj, ale dala by se tady, kdyby se tam něco zepřelo, tak by se to dalo odstranit. Problém je provoz, protože v tu danu, kdy tam spadne nějaký kus a ucpe toto potrubí, což se samozřejmě stát může, tak to nebude odtíkat. Všechno, co je napojené zatím, směrem sem, tak nebude odtíkat. A to se stát může. To jako neříkám, že když do toho vědu tlakem a uvolním nějaký kousek, nebo to může prostě tam můžu jet a to může tak rozpadnout úplně kompletně celý dolů. To se uvolní jak klemba a žuchne to dolů. To stejně žuchá, kousek po kousku to stejně žuchá. Jo, to je vidět, že to padá. To je jak vodní kámen, to je úplně to stejný. Porušíte tu vrstvu a pak se to začne loupat a automaticky to padá dolů. Takže se vám to bude. A toto, co tady vidíte, tady tenhle ten kus, tak když si jdeme na 4 metry, což už bude za chviličku, tak ten se uvolnil, nevím přesně kde, ale tady už spinká, to je on, tady je začátek. Jo, v podstatě to on takhle leží v té trubce a spinká tam, no, takže já když to vezmu a pojedu... 160, takže on průchozí je 5 cm pod tím, no, přibližně, no. Jo, když to vemu, tak to je 4,20, zhruba asi někde ve 4 metrech to začíná a táhne se to vlastně až, to je celý on. Ještě furt je to on, ještě furt, až pocud. To je 6 metrů, 2 metry, přibližně ten celý. No, 2 metry. To je někde za tím lapolem, no. To tak vypadá, no, že to je fakt... To se přes lapol, ono totiž u lapolu je problém, že se musí čistit. A i když máte lapol, tak stejně z toho lapolu se to vyčistí z druhé strany. Ne, tady z toho lapolu. Vždycky se to čistí směrem proti spádu, směrem ven, abych já tu vodu všecku posílal pryč, mě to tady odčerpávalo to. Když to udělám od lapolu a vemu to směrem sem a mně se to ucpe, tak všechna ta voda, co tam já vypustím na zem, tak nemá kam odtéct. Jo, vždycky se to dělá směrem proti spádu. Proto i vodárenská požaduje připojky, revizní šachty na přípojce, protože oni jdou vlastně směrem, z té přípojky jdou směrem k baráku, anebo potom teda si jedou směrem do řadu. No, to potěš. Co s tím? No, zkusit to takhle dostat ven, no. Kameru, vlastně dovnitř kameru, jo, ten kamerový systém a brát to od začátku. Musíte začít vlastně od toho místa, kde to spadlo, nebo kde ten tuk je, to znamená, že pomaličku, aby to oteklo, kousíček. Tak, přesně. Jo, tady vlastně najet, kameru dovnitř, výzku dovnitř, vyzkoušet hlavně prvně, jak je to tvrdý, co to vlastně bude dělat, protože ideálně je to rozmlátit na co nejjemnějc, jo, aby tam byly co nejjemnější kousky, což se samozřejmě může povést a nemusí, tady je problém, tady jsou problémy ty kolena. Tady v té 90 se to bude určitě sekat, ale tady když tak já stačím prostě ruku dovnitř a vyberu to, jo, tady to není problém, horší by bylo, kdyby to bylo tady dál, použitý. Aby se to rozkoupil před vaším místem. Víš co, ale tak vždycky se to dá vzít ohebnou řídelí, jo, nasadíš řetězí, vrtá dopředu a hotovo. Vždycky jsem si poradil, jo. To je důležité, aby to potrubí bylo v dobrým technickém stavu, pokud jsou tam jenom usazeniny, tak se vždycky nějakým způsobem dají odstranit horší, když je to potrubí rozbitý. Takže tady odsud, vzít to pomalu tady odsud, prostě reverzní trýskou dovnitř a odloupávat to po kouskách a nechat to odtíct pryč. Nic jiného se s tím dělat nedá. A jestli se mě zeptáte na cenu nebo na čas, tak absolutně nemám ponětí. Absolutně nemám ponětí, jak dlouho tohle to může trvat. Jde to o to, jak je to tvrdý, jaký kusy se budou odlutovat. Na tohle prostě není žádný ceník, není na to žádná norma, není na to nic. Můžu tady být 4 hodiny, můžu tady být hodinu, to je nepravděpodobný, a můžu tady být taky 2 dny.
Já nevím. No. Určitě vím, že je dobrý tohle dělat pod kamerou, aby na to prostě bylo vidět. No, potřebujete vidět, co děláte. Jakmile vidíte na práci, je to úplně něco jiného. Takže fekální pokračování příště. Zdar.